osobně nejvíc rozčiluje na celém koronavirovém příběhu je, že se nejsem schopen dobrat informací a dat, kterým bych mohl věřit, o které bych se mohl opřít, které by měly nějaké vědecké zázemí. Takže jsem už před nějakou dobu začal hledat někoho z vědců, který by mi byl schopen takové informace poskytnout. A tak jsem nesmírně rád, že teď proti mě sedí Marek Šťastný, imunolog, doktor, já tě zdravím. Díky, že jsi udělal čas. Ahoj, ahoj. Je to úžasné, my se známe a mě nenapadlo se na tebe sám obrátit, dokud na to nepřišla řeč a okolnosti nás nesvedly takhle k tomuto stolu a před kamery mého houseboatolku nebo mého houseboatového povídání. Už jsi měl koronavir? Já doufám, že ne, ale je pravda, že 100% jistý se nejsem. To je ono. Já si myslím, že toto je jeden ze zdrojů spousty pochybností, které v sobě někteří lidi mají, že to je celý nesmysl. Já nevím, že to vlastně může mít tolik různých průběhů, že člověk může pracovat i s pocitem, třeba jsem to měl, ale třeba jsem to taky neměl. Jakože to je, že to není jednoznačné s tou nemocí. Pojďme zkusit mapovat ten příběh postupně. Tak, kde se to vzalo? Uteklo to z laboratoře, kde to lidi vymýšleli, anebo přešlo to z netopíru na lidi. Jaké jsou informace, jaká jsou data, z čeho můžeme usuzovat nějaký výsledek? Jasný. Těch teorií je samozřejmě spousta. Je pravda, že někdy v tom únoru se začaly objevovat takové ty teorie, že virus byl vytvořený uměle v Číně a že to tam uniklo a dostalo se to mezi... V Americe, vyvezlo se to do Číny, aby to tak vypadalo. Přesně tak, možná to v Číně tvrdili, že se to přivezlo na ty vojenské hry, které byly v Číně. V tuhle chvíli asi ta nejpravděpodobnější teorie, a je to všechno na základě nějaký evidence-based medicíny, dat, které jsou v odborných časopisech. Když se představíš metodiku, jakou by zjišťoval, jestli tvoje děti jsou tvoje děti, tak to jsou přesně molekulární metody, které se používají pro to, aby se ověřilo, jestli ten nový koronavirus nějakým způsobem je příbuzný s tím, co se zná třeba z přírody. A tyhle metody, kterým asi všichni věříme, nebo soudní metodika na kriminalistika, tak je všechny využívá. Tak tyhle metody ukazují, že největší podobnost tohoto viru je s jedním z koronavirů, který se vyskytují u netopíru. A dokonce ta jeho část, která se váže na ty naše buňky, to, co umožňuje tomu viru vstoupit do těch lidských buněk, tak to má 100% shodu s jedním z koronavirů, který se vyskytuje u takového zvláštního zvířete, který ty určitě znáš, u těch luskounů. No. Takže říkají, že to může být jeden z mezihostitelů mezi tím netopírem a tím přenosem právě na ty lidi na těch trzích v Číně. A luskouni se loví, luskouni se jedí i v Ázii, i v Africe. Údajně pochoutka, která... Ano. Tam byla konzumovaná, ale jestli ten přenos proběhl takhle, to samozřejmě už asi nedohledáme. Nicméně genetická souvislost tady opravdu směřuje na luskouna a na netopíra. Tak, to jsou data, které v tuhle chvíli jsou podle mě jakoby nejzásadnější, aspoň v té komunitě, řekněme, těch molekulárních biologů a imunologů a epidemiologů. A teoreticky lze říci, že by se takový koronavirus vytvořil v laboratoři? Že by se zkrátka vzala nějaká buňka z luskouna, nějaká buňka z toho netopíra, by se to nějak jako pomatlalo a vypadl by tady na ten? Teoreticky takhle ty metodiky už umějí spoustu věcí udělat, třeba vnést nějaký geny a ty geny potom nahradějí některý nefunkční, třeba protein u určitých lidských chorob, tak to už funguje. Ale poskládat ty jednotlivé části a říct, vezmeme tuhle genetickou informaci, plácnu z HIV viru, tuhle ze spalniček, protože ty jsou velmi infekční, tohle vezmeme z tohohle toho viru, protože je to hodně smrtelný pro lidský buňky, tak takhle to nefunguje a ty molekulární biologové říkali, že poskládat tohle to v podstatě ještě není možný. A navíc tím, že ta podobnost toho viru je s něčím, co v té přírodě je, a těch přenosů z netopírů známe za posledních 20 let možná desítky, tak ta teorie, tahle, ta se zdá, že je nejpravděpodobnější a že opravdu díky tomu extrémně úzkému kontaktu mezi lidma a tou přírodou v některých těch místech, typicky na tom mokrém trhu ve Wuhanu,
tak tam samozřejmě k tomu může dojít. Ty bys asi mohl mluvit o tom, jak vypadají tyhle trhy. Jednoznačně ano. Bavili jsme se o tom třeba s ředitelem zoologické zahrady tady pražské, s Miroslavem Bobkem, který se věnuje samozřejmě záchraně zvířat, ochraně zvířat. Přímo oluskouny se snaží uchránit je tomu, aby je lidi na těch mokrých trzích prodávali ještě položivý, polomrtvý, aby si je někdo prostě svázaný, strápený zvíře odnesl domů a tam ho snědl, tam si ho uvařil. Tak on se taky kloní k tomu, jako vystudovaný biolog, se také kloní k tomu, že to přišlo z přírody, že to není žádné dílo vědců pod iluminátama a podobně, kteří by chtěli ten svět zpřeházet. No, těch příkladů je spousta. Uh-huh. To jsou ty viry SARS z toho roku 2002-2003, kde tam byl zase přenos netopír, cibetka palmová, člověk, nebo velbloudi u toho viru MERS, který byl o 10 let později. A tam to naštěstí bylo omezené na velmi jaksi úzkou oblast na několik tisíc lidí. Ale zase ta smrtnost těchto virů byla třeba 10, a u toho MERSu až 30%. To znamená, téměř každý ten člověk byl velmi těžce nemocný. Což na druhou stranu značí, že to nemůžeš úplně dobře šířit, když si druhý den lehneš do postele. Ta schopnost toho viru, pokud oslabí toho svého hostitele velmi rychle, nebo mu způsobí nějaký symptomy, které jsou velmi rychlý, tak mu znemožňuje ten virus samozřejmě rozšiřovat dál. To je pravda. Vlastně v tomto ohledu, kdyby ten nástup té choroby byl mnohem rychlejší a dramatičtější, tak vlastně se velmi sníží jeho šíření, protože člověk nebude běhat na veřejnosti a nebude to šířit dál. Přesně tak. To je příklad eboli, že jo, která ty lidi okamžitě téměř upoutá na lůžko a naštěstí se šíří jenom těma tělníma sekretama a ne nějakým přenosem na vzduchu, ale ta její úmrtnost bez léčby i z léčbou se pohybuje. Bude někde kolem 50%. To je strašně šílený číslo. Jenom když už si zmínil ebolu, já jsem slyšel, že současný COVID-19 je nakažlivější než ebola. To mluvíš asi o tom číslu R0. Číslu, to já přesně nevím, o čem mluvím. Já jsem slyšel tu formulaci, je to nakažlivější než ebola, což je děsivé. Takhle řečeno, to působí strašně. Pojďme to uvést zase do souvislostí. Jo. Ano, je to číslo R0 znamená, kolik v průměru, samozřejmě to číslo se může měnit podle toho, jak máš hustou populaci, třeba obyvatel, jestli to je Švédsko nebo Česká republika, ale v průměru se mluví o nějakých 2 až 3 lidech, že nakazí průměrný člověk tím virem SARS-CoV-2. U té eboli se mluví někde o 1,5 až 2 případy, někde dokonce kolem 1, pokud ty kontakty nejsou s těmi tělesnými sekrety. Takže víceméně ta choroba je velmi dobře ovlivnitelná a dokonce to je jeden z příkladů vakcín, který vznikly skoro nejrychleji proti ebole. Tam ten vývoj trval asi 4 nebo 5 let. Říkal jsem, že půjdeme postupně s tím příběhem, tak já se vracím k tomu tady. Řekli jsme si, jak asi pravděpodobně ten současný COVID-19, jak jsi říkal, COVID-SARS-2? Tak SARS-CoV-2 mu říkají, že to je jakoby druhej SARS po tom prvním, který byl v tom roce 2002-2003. Teď se to má člověk vyznat. Říkají koronavirus. No, tam totiž další věc. Koronaviry nejsou pro člověka obecně nové. My se s těmi koronaviry setkáváme od dětství, je to tak? Já myslím, že v té lidské populaci už budou stovky, možná tisíce let. Jsou takový ty původci těch běžných nachlazení, toho, co vidíme u dětí, takový ty nudle, který mívají, a jsou tím víceméně ty děti promořený, ale nikdy nevyvolávají tyhle ty viry nějaký zásadní, těžký onemocnění. Což může být právě tím, že už jsou adaptovaný na nás jako řadu let. Máme proti ním do určitý míry možná imunitu. Takže my jsme adaptovaní na ně nějakým způsobem. A tohle mají i ty netopíři. Oni vlastně za těch 50 milionů let, nebo jak dlouho existujou, tak oni jsou nositeli řady virů, které pro všechny teplokrevní zvířata jsou smrtelný. Když to u těch netopírů, ty netopíři si je tak jako v sobě nosej a nemají z nich nějakou extrémní infekci, nejsou nemocný. Když třeba tenhle koronavir napadne toho luskouna, tak oni ukazovali, zatímco ty netopíři jsou zcela bez příznaků, tak ty luskouni opravdu mají, jakoby nejsou úplně zdraví, mají poškozený i plíce v rámci té infekce. Takže pro ně to evidentně není
takhle dlouhodobě adaptovaný virus na ty luskouny. Když to u těch netopíru, jo. Takže koronaviry obecně provází prostě náš lidský život poměrně často, poměrně běžně. Je to klasické nachlazení. A tohleto, ten COVID-19, je prostě nějaký vychytralej koronavir, se kterým si jako lidi nevíme rady. Tím vychytralej, to je vlastně špatný příměr. Je to zkrátka pro člověka a pro náš organismus nový koronavirus, se kterým si úplně nevíme rady a který tím pádem funguje tak, jak funguje. Přesně tak, přesně tak. My ho nejsme schopní úplně dobře zastavit. On tím, že vlastně infikuje tu nosní sliznici, horní cesty dýchací, tak pokud se ho tam zbavíme, což naštěstí zvládá nějakých 80%, 85% lidí a téměř všechny děti a téměř všichni mladí. Je ta fáze ztráta čichu, ztráta chuti? To je přesně tahle ta fáze, kterou ty lidi můžou pocitovat, že jim skoro nic není, něco necítěj, což samozřejmě v přírodě za dávných časů asi by bylo docela nebezpečný, že nemůžu ochutnat něco nebo cítit ale něco. Ale neucítím třeba predátora? Predátora nebo ochutnám něco, co bych určitě teda asi jíst dřív neměl. Ale teď nám to nějak tak nevadí. No a pak samozřejmě tam existuje skupina lidí, kterých může být 15%, který ten průběh už mají takovej, že ten imunitní systém neskontroluje ten virus, řekněme tady, někde v těch horních cestách dýchacích, pustí nám to do plic, ten virus tam infikuje ty plíce a už začne ten problém, který vidějí ty lidi v těch nemocnicích a to, co vidíme bohužel teď, že tam je velké množství lidí, který mají těžký nebo velmi, velmi závažný průběh té nemoci. A pak bude 5% lidí, kteří jsou kritický. A to je napříč státama. To je asi číslo, které bychom si mohli zapamatovat. Nějakých 5% pacientů, kteří opravdu ten průběh mají takovej, že musí mít kyslík, musí být připojený na přístroje, musí mít nějakou podpůrnou péči. A z nich mezi 1-2% lidí... Z nich, opravdu, z těch 5%? Ne, z těch všech. Ano. Takže... Čili nějakých 20%, někdy až 50%. Teď už to umíme. Teď už jsme na tom líp, teď už neumírá polovina z těch 5% kritických, jako na jaře, kdy jsme to vůbec neznali. Teď už to bude možná 20%. Těch kritických tak případů. Já jenom těch čísel s dovolením ti skočím teď do řeči, abychom ty čísla seřadili, aby se v tom dalo poznat. Je 100% populace, z toho 5% z celé té populace, 5% lidí má kritický průběh. Ten kritický průběh. A ze všech těch pacientů z těch 100%, bude 1% a v některých státech možná 2%, který budou opravdu umírat, ty pacienti. Ano. Už u nás v Čechách je to kolem 1%. Takže zhruba každý z tý nakažený člověk. Tak. A tím pádem každý pátý s kritickým průběhem. A to je ten problém těch přeplněných nemocnic. Když tady jsou stovky tisíc nakažených pacientů, tak najednou už z toho máš 5-10 tisíc lidí, kteří vyžadují. Protože ta násobilka prostě najednou roste. Tam to roste exponenciálně. Protože toto je vlastně celý ten příběh toho, proč dělat omezení našeho pohybu a našeho fungování. Zase zkouším si to zhrnout a ty mě prosím tě kontroluji, jestli neříkám nesmysly. Tím, že nástup choroby COVID-19 je vlastně postupný, tak je velmi snadné být přenašečem, protože o to o sobě třeba ani nebudu vědět, nebo budu nedbalý, nebudu svědomitý a nepůjdu na test, nepůjdu na kontrolu a tím pádem, protože jakž takž funguju, jsme zvyklí přecházet chřipky a podobně, tak zkrátka nakazím lidi ve svém okolí. To je geniální strategie, jako to tohle toho parazita. Ano. Potom přijde závažnější... A já tě přeruším, ještě řeknu jednu věc k tomuhle tomu. Bohužel se ukazuje, že i ty pacienti, kteří jsou asymptomatický, nemají příznaky jim relativně slušně, tak zjišťovali, jestli v těch jejich sekretech je ta virová nálož třeba nižší, než u těch pacientů, kteří už mají jakoby těžší průběh. A bohužel zjistili, že ta virová nálož je u nich téměř stejná, jako u těch těžkých případů. Takže v těle se jim něco děje? Čili nepochybně se jim v těle nebo aspoň v těch horních cestách dýchacích se jim ten virus určitou dobu množí. Oni ho jsou schopni v tu dobu předávat celkem vesele dál. Ale u těch 85% pacientů dojde k tomu, že ten imunitní systém zkontroluje tu infekci a je schopen, jak se postará o to, že ten virus u toho pacienta vymizí a nedostává se dál do těch kritických oblastí, jako jsou třeba plíce. A pak tu máme těch 5%, kteří mají kritický průběh a o něj jde.
Protože dokud těch nakažených v té populaci je relativně málo, tak prostě máme dostatek těch lůžek s těmi umělými dýchacími zařízeními, s těmi ventilátory a prostě ti lidi s tím kritickým průběhem dostanou patřičnou péči, která výrazně zvyšuje jejich pravděpodobnost na přežití. Přesně tak, přesně tak. A to byl problém právě na jaře té Itálie, kde tam tím, že jsme to neznali vůbec, co se děje a co to je za vychytralej virus, tak samozřejmě ty počty těch pacientů v těch nemocnicích byly takový a do toho nakažený 30%, 25-30% lékařů v té severní Itálii. Takže pak už se opravdu neměl ani kdo starat o ty pacienty. To je ten problém, který my jsme extrémně dobře zvládli na jaře. Protože jde o to rozložit to v čase. Máme prostě určité množství lůžek pro kriticky nemocné. Potřebujeme, aby kriticky nemocných nebylo víc, než je ten počet lůžek přesně a těch tak, zařízení. Tak. A ve chvíli, kdy my omezíme pohyb, tak snížíme šíření té nákazy, snížíme nárůst počtu těch kriticky nemocných a tím pádem je stíháme na těch lůžkách měnit. Ve chvíli, kdy se běžně potkáváme, šíříme to mezi sebou, přibývá exponenciálně množství všech nakažených, tedy i těch 5% s kritickým průběhem je najednou veliké absolutní číslo, které může přerůst počet těch lůžek a pak je velký problém, že jsou lidi, u kterých víme, že by se je šlo vyléčit, ale není kam je dát. Třeba. Líp bych to neřekl, Petře. Ne, no, já... Má vloha je, že jako laik zjednodušuji si to, co říká odborník a snažím se v tom vyznat. Takže děkuji za tu pochvalu. Ty zase v pozadí vidíš tu obrovskou soustavu informací, dat a jevů a dějů, které já nedohlédnu, které já nevím. Já si to jenom překládám do svého jazyka. Ale tohle já si myslím, že největší problém tady v Čechách je to ta komunikace jaksi nějakou jednotnou formou. Možná, že je to jenom můj pocit, že to jako špatně vnímám, ale jakoby jednoduchou, srozumitelnou formou komunikovat těm 10 milionům lidí tu situaci, tak vysvětlit jim to. Tohle, jestli dovolíš, jednoznačně potvrdím, je to odbočka z naší debaty, a nebojte, vrátíme se rychle k tomu koronaviru. Jenom já dělám skoro 30 let v médiích, na praktické i teoretické úrovni, a jsem fascinován tím, jak mizerně je to komunikované, kolik hrubých chyb v komunikaci na tom mohu vidět. A přijde mi, že toto je obrovská škola pro spoustu lidí, kteří brali a berou PR, mediální komunikaci a komunikační strategie za nesmysly, tak teď je v reálném čase vidět, jak když se špatně komunikuje, jak fatální problémy to může způsobovat v populaci, jako je dezorientace, strach, odmítání respektovat i smysluplná nařízení. Opatření. A pak to dělá to, co to dělá. Ale teď zpátky k podstatě věci. Tím pádem omezení pohybu má za cíl regulovat množství těch nakažených lidí v čase, aby šlo se o ty lidi postarat na těch, o ty kriticky, nebo o lidi s kritickým průběhem postarat se o ně v nemocnicích. Tomu to teda teďka jakž takž rozumím. Pojďme teď k tomu, co to teda v tom lidském organismu dělá. To musí být nějaký strašlivě složitý tvor, ten COVID-19, když to dokáže, se nabízí. Ale ono to tak není. Ne. Já bych řekl, že ten virus je něco tak šíleně jednoduchého, že dokonce, když jsme byli ještě na škole, tak ten virus se ani nepovažuje za živý organismus. Aha. To je v podstatě kus špatný genetický informace v nějakém proteinovém obalu. Mm-hmm. To samo o sobě prostě nežije. Nemá to metabolismus, nedělí se to samo o sobě. Teprve, když to infikuje nějakou tu buňku, která je citlivá, má na sobě nějaký ten klíč, který umožní tomu viru do ní vstoupit, tak teprve ten virus udělá to, že přeprogramuje tu buňku k tomu, aby vypnula ten svůj program, aby netvořila ty svý proteiny, třeba inzulín, který má, nebo něco jiného, a začne si tam tvořit jenom svoje kopie. Jeho jedinou jaksi funkcí je namnožit se. Někdy ty viry se namnožují, takže ta buňka se úplně rozpadne a ty viry z ní vypadnou, někdy z ní pučejí a ne úplně ji nezabijou. Ale tenhle virus v podstatě dělá jenom to, že se množí. Ale je strašně jednoduchý. Je tam nějakých, jestli se nepletu, má 4 strukturní proteiny a asi 20 dalších proteinů. Takže on je sice svojí genetickou informací jeden z největších, ale
Když to porovnáme s lidským genomem, tak je to prostě něco neuvěřitelně jednoduchého. Kolik proteinů má lidský genom? Lidský genom má něco mezi 25 a 30 tisíci geny, se tvrdí. Takže když jich má 30, tak to je tisíckrát jednodušší. Ještě by mě zajímalo, možná to je blbost, z hlediska velikosti, jako třeba když takovej virus, taková prostě krátká teda proteinová chyba zabloudí k té buňce, tak jak to je velikostně proti té buňce? Dá se to takhle se na to taky podívat? Dá se to, jsou z toho krásný obrázky třeba z elektronových mikroskopů, to si určitě můžete najít, ty viry pučejí z té buňky. Když si to představíme, tak proti nějaký průměrný buňce, jako je třeba bílá krvinka, tak je to řádově asi 80krát až 100krát menší. Já nevím, já jsem dával kdysi příklad, že to je jako když si stoupneš před svatovíckou katedrálu, která má, nevím, přes 90 metrů nebo kolik, a ty máš ten 1,70 m, tak asi takovej je ten poměr, když ten virus vstupuje k těm buňkám. Takže to je fakt takže to je prostě hasák, který spadne do soukolí stroje a tam se začne množit, jo, když to řekl úplně blbě. Ale pak na konci, když se mu to povede, tak ta buňka může být narvaná těma virionama, těma kulečkama toho viru, že v podstatě nedělá nic jiného než tohleto. Teďka teda ten virus se dostane do mě a první zasáhne horní cesty dýchací. Toho jsme se dotkli, ztratím čich, ztratím chuť a v ideálním případě tím projdu a mám klid. V ideálním případě ta tvoje přirozená imunita, to je taková ta, která rychle nastartuje, tak je schopná do určitý míry ten virus kontrolovat. Dokonce to je u těch netopírů, se ví, že oni vlastně jako umožňují do určitý míry, aby se ty viry v nich množily, ale nenechají to rozběhnout na nějakou kritickou úroveň, aby je ty viry poškodily. Takže oni je úplně nezlikvidují, ale do určitý míry se v nich množí. A to, co v ideálním případě ten člověk, který je asymptomatický, projde si tou chorobou bez problému, tak zkontroluje tu chorobu někde tady na úrovni sliznic, možná mu to sjede někam níž, začne ho bolet v krku, eventuálně má nějaký kašel a v těch plicích to velmi rychle dojde k té likvidaci. A špatný je, když k téhletý rychlé likvidaci nedojde. A to jsou ty pacienti, kteří pak mají ty obrovský zápaly v plicích, záněty plic. Co se jim stane? Proč to nastane? Můžou to být typicky, jsou to starší pacienti. Obecně se ví, že ta imunita u těch starších lidí je trošičku horší. My jako muži jsme na tom ještě hůř. To bohužel si nic neuděláme, ale obecně se ví, že imunita žen je výrazně silnější, je to daný z evolučního hlediska a i tím, že třeba ten náš testosteron je víceméně imunosupresivní, blokuje tu imunitu, kdežto ty ženské hormony spíš posilují třeba protilátkovou imunitní odpověď. A ty ženy umírají na ten covid míň, i data z České republiky ukazovala, že to přežití těch žen je výrazně vyšší než u těch mužů. Téměř dvojnásobek bylo zemřelý právě mezi mužema. A to ukazuje na to, jak ta imunita je důležitá. Čili když ten vir vleze až teda na ty plíce, začne se tam množit, tak ten imunitní systém se ho snaží kontrolovat. A ta reakce musí být do určitý míry vyvážená. A pokud se mu to nedaří, on tam povolává v uvozovkách do zbraně čím dál víc těch bojovníků a buněk, který normálně by tam neměli v takových množství být, a najednou začne docházet k tomu, že začnou selhávat plíce, ten imunitní systém, je to takový kobercový nálet, on začne poškozovat vlastně i tu plicní tkáň. Aha, tak my sami začneme škodit sobě. Tak, přesně tak. Ten imunitní systém se tvrdí, že u těchto kritických případů je zodpovědný minimálně za polovinu těch úmrtí. Že ta imunita už je tak vybuzená, že víceméně tvůj vlastní imunitní systém se snaží zlikvidovat něco, co tam nemá být, a je to takový začarovaný kruh. Zároveň s tím to i to, co tam být má. Přesně tak. A zvyšuje třeba riziko dalších komplikací typu ucpávání cév. U těch pacientů se zjišťují obrovský tromby, obrovský sraženiny v řadě orgánů. A když se dostane z těch plic dál, tak bohužel ten jeho klíč, ten receptor, přes který se dostává do našich buněk, tak on je i na řadě orgánů, jako jsou ledviny, jako jsou cévy.
Teď si představ, co se stane, když dojde k tomu napadení té cévy, která normálně má být extrémně hladká a najednou tam dojde k nějakému zánětu, tak samozřejmě se zvyšuje pravděpodobnost, že ty cévy se začnou ucpávat. A to je to, co zjišťujou. A to může být ale i v čase nebezpečná věc, že to může za 5 let, za 10 let najednou přinést. To už snad, to samozřejmě v tuhle chvíli nevíme, ale to, že u těch pacientů, kteří si projdou tím těžkým průběhem, že tam můžou být, že mají zizvený plíce, nemají funkční tu tkáň, že třeba půlka té plíce nefunguje, to nepochybně u těchto pacientů je, ale co je blbý, je, že se ukazuje, že u těch pacientů, kteří to projdou relativně bez problémů, tak u některých lidí může dojít k tomu, že mají třeba poškozený srdce. Občas se to stává i u chřipek, ale tam to bývá u jednoho třeba pacienta z tisíce. Když to tady se zdá, že to může být třeba až 10% pacientů, který mají nějakou takovouhle komplikaci. A my nevíme, jestli to za rok opravdu budeme zjišťovat nebo ne. To se teď postupně ty informace teprve objevují. To je jasný. Chceš něco dodat? No, chtěl jsem jenom dodat, že teď tady i čeští lékaři právě rozjíždějí takovou studii, kde sledují tyhle ty pacienty, který měli COVID a budou je sledovat dlouhodobě, jednou třeba za 3 měsíce nebo za půl roku se jich budou ptát a sledovat je, jestli nemají problém se srdcem, s plícema, jestli se jim vrací čich, aby zjistili právě, jestli ten průběh té choroby je mírnej a ty příznaky vymizí, a nebo jestli jsou některý pacienti, kterým to zůstává, aby třeba eventuálně mohli víc sledovat a byli pod větším drobnohledem. To bude určitě velmi důležitá studie, protože ta ukáže, jak opravdu k té chorobě přistupovat, že on možná to má vnutí rukou, není úplně nejrozumější přístup. No to už víme. Já myslím, že to nám matka příroda ukázala teď jako dostatečně v srpnu jako si nás vzala jako do latě a myslím si, že tak, jak jsme si mysleli, jak jsme to opravdu bravurně zvládli se spoustou řečí, že ty opatření byly zbytečné, protože jsme tady měli, a je to pravda, za půl roku, za 7 měsíců tady bylo nějakých 600-700 mrtvých, tak my to bohužel teď máme za týden. Teď ty týdenní počty těch zemřelých se pohybují kolem 700 a to ještě nejsme úplně v tom, řekněme, nejkritičtějším období. To bude tak za těch 10-12 dní. A to každá jednotlivá smrt zbytečná je prostě strašně zbytečná. Určitě. Slovní spojení virová nálož. To souvisí jednak s tím, kdy, při jakém přenosu, jak velkém množství přenosu toho viru dojde k propuknutí choroby a také to souvisí patrně s tím průběhem. Tak první věc. Jakou virovou nálož musím dostat, aby u mě ta nemoc propukla? Víme to? Nevíme. Teď se v Anglii chystala studie, kde chtěli u zdravých dobrovolníků, mladých, bez komorbidit, to znamená lidí, kteří by měli z 99% tím projít bez problému, chtěli zkusit to, že jim budou dávat určitou dávku toho viru, aby se zjistilo, jestli je to 1000 partikulí, nebo 10 000, nebo 100 000, nebo 1 000 000. Partikulí to je jako těch konkrétních virových kousků. Těch virových kuliček, jo, těch 120 nanometrových částeček. A je tam obrovský etický problém. Vždycky musí tu studii povolit nějaká etická komise. A je tam etický problém, jestli tímhletím virem, který z 99% neudělá těm lidem nic, tak jestli to 1% riskovat, kde vlastně ty pacienty budeš ty jaksi nakažovat. Vědomě vystavovat té chorobě. Ví se údajně u virů chřipky, že stačí nějakých 1000 partikulí, což je množství, když si představíš, když kejchneš, tak tam vylítá až 10 000 takových mikročásteček, mikrokapének a v každý můžou být až desítky těch virů. Takže v podstatě to množství je u té chřipky třeba malinkatý, ale u tohohle nového koronaviru se to neví. A otázkou je, jestli vůbec povolej tuhle studii. A navíc si myslím, že to může být u každého člověka jiný. Když máš imunitu fungující, chodíš na sluníčko, cpeš se C-čkem, jsi psychicky v pohodě, manželka, děti fungují bez problémů, nemáš je 3 měsíce doma jako spolu jako v rámci karanténních opatření, tak třeba ta dávka toho viru může být výrazně vyšší,
než když budeš v době, kdy jsi v nějaký jako trošku depresi, venku tma, nemůžeš nikam cestovat, nejsiš úplně v pohodě. Takže jakoby zjistit tuhle tu informaci je strašně, strašně těžký. Já jsem zvědavý, jestli se jim to povede. Takže vlastně říkat i to, že stačí jedno kýchnutí a onemocním, je hypotéza, to je dohad. To je domněnka. Ano, ale u té chřipky je to nepochybně. Tam je to jistota. Tam je dokázaný, že to tak je a asi to bude fungovat i tady u těch koronavirů. Takže určitě dobře se snažit nebýt v trase kýchnutí neznámého člověka. Přesně, přesně. I známého. Myslím, že dneska je to dobrý být mimo trasu jakýhokoliv kýchnutí od kohokoliv. A myslím si, že pokud máme najít třeba jednu z dobrých věcí, tak si myslím, že za 2 roky už nebudeme chodit s těma chřipkama a s tím nachlazením do práce a budeme říkat, já to za ty 2 dny tady vysedím a bude to bez problému. Já si myslím, že ty roušky začnou být tou součástí našeho života tak jak to je už 15 let třeba v té Asii. No, já si pamatuju někdy, promiň, povídej. Ne, já jsem jenom chtěl říct, že na těch letištích my jsme na ty Asiaty v Evropě koukali, říkali jsme si jako, tak co, proč, jako proč to nosej? A teď už asi to víme, že? Takže nosit roušku má smysl. Ne proto, že by ten vir neproniknul tou tkaninou, ale že já snížím množství těch kapének, které se dostanou ven. Je to tak? To je jedna z věcí. Nebudu mluvit o tom, co tady v mediálním prostoru, nepochybně si z toho všimnul, proběhlo. Všichni to různě řešíme. Proběhlo v létě. My jsme, teď tady je, jako bývalo 10 milionů trenérů fotbalu, tak teď máme 10 milionů imunologů a epidemiologů. Ale proběhla tady řada věcí od lidí, kterých se vážíme. Ta informace, že ta rouška v podstatě nezabrání tomu přenosu. I kdyby ta rouška zakryla jenom 90% toho, co ze sebe dostaneme. To je strašně moc. A máme to oba dva. Tak to riziko, jakou dostaneme dávku, extrémně snížíme. To asi pochopí každý. Mně se strašně líbily ty dětský pokusy. Já nevím, jestli jsi to někdy viděl. Děti vzali nějaký agar, v kterém je vlastně živná půda pro bakterie a zkoušeli na ní mluvit, nebo zpívat, nebo kejchnout. A pak to sami udělali s těma rouškama. Mm-hmm. To je tak elegantní pokus. A když to ukázali, tak na těch miskách, kde neměli roušky, tak vyrostl takový obrovský bordel všeho možného. Když tu roušku měli, tak sem tam se něco objevilo. Mm-hmm. Ale ta představa, že cestuje ten virus jako 120 nanometrová kulička, která asi těma běžnýma rouškama, pokud to není nějaká to jsou pro ní dálnice, FFP2, takhle on necestuje v naprostý většině případů. On minimálně, když kejchneš, tak těch 10 cm od té pusy, to jsou ještě opravdu kapičky, které jsou 100x, 1000x větší, než je samotná ta mikropartikule. A to ti ta rouška z 90, nebo cokoliv máš před pusou, tak ti pomůže. Já si to představuji, jak jsi říkal, ten příměr s tím chrámem svatého Víta, tak to je jako, kdyby člověk vlastně kýchnul a kýchal by celý Pražský hrad, ve kterém je pár těch malilinkatých partikulí virových a ve chvíli, kdy ten Pražský hrad zastavím, tak prostě ani ta virová partikule neletí dál. Dá se to takhle vysvětlit, ale moc hezký pokusy do jednoho z nejprestižnějších medicínských časopisů, kam normálně trvá ta práce několik let, než ji uděláš, než ji tam dostaneš, tak v době covidu 2 lidi udělali strašně jednoduchý pokus, kdy vzali laser a jeden z telefonů, který nebudu jmenovat, a natáčeli, co se uvolňuje lidem v úplný tmě, osvícený ty kapičky tím laserem a dostali to do takovýhleho časopisu. Podle mě to byla práce, která trvala asi 1 den a ukázali tam, jak obrovský rozdíl, když mluvíš nahlas, jak se nemusíš zvyšuje. Kýchat, jenom nemusíš kýchat. A myslím si, že kdyby takovýhlema jednoduchýma ukázkama ta vláda nebo media, někde v mediálním prostoru ukazovali, proč třeba bylo zakázané zpívání. Teď jsem na to zpívání přesně myslel. Že tím zpíváním a zvýšením jenom hlasu několikanásobně zvedneš počet těch mikrokapének, který uvolňují, tak by se neobjevovala řada takových těch jako narážek, jako proč nám zakazují zpívat. To není, že by zakazovali zpívat, to je to, že to množství toho viru je
desetkrát, dvacetkrát vyšší, když zpíváš, než když normálně mluvíme. To není vrtoch, že si nesmíme zaspívat. Tak, to je normálně to, technická věc. To je fyzika, to je prostě strašně jednoduchá věc, která se dá ukázat a myslím si, že by to bylo velmi elegantní, kdyby tyhle věci někdo vysvětlil, že to není, že bychom nechtěli, aby ty lidi chodili do kostela nebo do chóru nebo na koncerty, že to je to ohrožení toho, co se z nás může dostávat ven. Další věc související se slovním spojením virová nálož se týká toho, dostal-li jsem větší virovou nálož, jsem víc nemocný, anebo je to ve finále jedno, protože stejně se to v tom těle namnoží. Mm-hmm. Myslím si, že jo, že tam je ty data třeba z Itálie, že jo, my zatím to vidíme tady v Čechách, že bohužel ti lékaři, kteří jsou v první linii, tak stoupá čím dál víc počet těch zdravotníků, kteří jsou nakažení, protože když se pohybuješ v nějakém v uvozovkách covidáriu, mm-hmm. ono to je jak v akváriu, ale ono opravdu to tam takhle může vypadat, tak ta nálož, to, co vydechují ty pacienti, tak nejsme schopni udržet zcela sterilní. Všechno to dopadá na zem, když chodíš, tak se pak i to začne vířit, čili musí tam všechny ty dezinfekční procedury nepochybně provádět. Ukazuje se, že právě umíralo v té Itálii řada lékařů, protože dostali obrovskou dávku toho viru. Mm-hmm. A i když byli zdraví, a když byli třeba mladí, tak někdy už překonáš tu bariéru, co ten imunitní systém zvládne a co by zvládnul, kdyby ta nálož byla malinká, třeba jenom když si na něco šáhneš a vneseš si to do pusy, do vlastní sliznice. I ten imunitní systém prostě má nějakou kapacitu, která když se překoná, tak určitě, se nedá svítit. Určitě, je to tak. Další věc, proč furt ještě není vakcína? Je to tady od začátku roku, krucinál. Je to jasný, řídí to Soros, Illuminati, Bill Gates a nevím, kdo ještě. A protože jinak by to tady už dávno bylo. Tak proč není vakcína? Já se tady úplně bojím říct, že Bill Gates už jí má někde jako na skladě. Tyhle ty konspirační teorie mě úplně dostávají a jaký je obrovský procento lidí, který tomu možná věří. Mě to děsí. Ta vakcína, to, co se teď snaží těch studií 200, 300 možná, který probíjí, ty, který jsou v těch závěrečných fázích, kdy už to testuje na velkém počtu lidí, tak řekl bych, že už jich je nějakých 5-6. Mm-hmm. Nikdy v historii lidstva neprobíhala tenhle ten výzkum a vývoj těch vakcín takhle rychle. Jsme o tom mluvili, ta nejrychlejší vakcína byla schválená asi za 4 nebo za 5 let v případě eboli. Jak ten vývoj trvá nějakých 8, 10, 12 let. Mm-hmm. To samé je pro léky. Takhle v Rusku to může trvat ještě kratší dobu. No to, jako já se tě na to pak hnedka zeptám. Dozvědní prosím ten proces vzniku vakcíny a pak se chci zeptat na ruskou vakcínu. Tak. Samozřejmě nejdřív se musí otestovat na nějakém malém vzorečku, jestli ta vakcína vyvolává nějaký závažný nežádoucí účinky. Pak se na větší skupině lidí v nějaký fázi 2 otestuje, jestli vyvolává třeba ty protilátky, které by nás teoreticky měly chránit. A když tohle to je všechno v pohodě, tak se projde do té třetí fáze, což už jsou tisíce, někdy 10 000 v případě vakcín. Lidí, kteří dostanou tu vakcínu a teď se sleduje po nějaký době, jestli mají imunitu a jestli tam je třeba populace lidí, který nevonemocnějí a porovná se s populací lidí, který tu vakcínu nedostali. A když v té populaci, která tu vakcínu dostane, je míň nemocných nebo míň závažných nežádoucích případů nebo míň úmrtí dokonce, tak to by bylo zcela ideální. Ale to nějakou dobu trvá. Uhum. To, že my možná od prosince 2019, kdy byl první případ, možná v prosince 2019 budeme mít... 2020. Po roce budeme mít data k vakcíně. To je naprosto fascinující. To je daný tím, jak celý ten svět. To bude v historii dávaný jako příklad extrémně rychlého vývoje léku, který může tu pandemii pomoct zastavit. U léku se tedy řeší, zda to předejde úplně onemocnění, nebo zda to zmírní průběh, a dále, zda a jaké má vedlejší nežádoucí účinky. Mm-hmm. Dá se to takhle zjednodušit na tyto 3 základní ukazatele? V podstatě se to dá takhle zjednodušit. A teď tu máme ruskou vakcínu.
Já beru, viděl jsem spoustu vtipů na ruskou vakcínu, ale ona tu objektivně je a něco dělá. Ví se, co dělá, zda funguje, nefunguje, léčí, neléčí, zmírňuje účinky. Ty víš, že den potom nebo dva dny potom, co se objevila ta zpráva, že v Rusku mají vakcínu nazvanou Sputnik 5, těch vtipů bylo asi 20. Jako. Já jsem to samozřejmě bral jako fakt, že tohle může se povíst jenom v Rusku. Proč by to nemohlo? To nikde jinde nemůže takhle proběhnout. Na druhou stranu, ona už i Čína má jednu tu vakcínu vyvinutou. A teď se vrátím trošičku jakoby k vážnější věci. Nemůžeš za 2 nebo za 3 měsíce zjistit, jestli ta vakcína je bezpečná. Když se ti za rok rozvine nějaký nežádoucí účinek, tak to nemůžeš prostě zjistit, když ten lék máš podaný 3 měsíce. Čili to je ta negativní stránka toho, co ta ruská vakcína jaksi v sobě má. Prostě u jakékoliv rychlé vakcíny nejsme schopni garantovat minimum nežádoucích účinků. Tak, respektive my vidíme, jestli ty krátkodobé účinky během měsíce nebo dvou, kdy ty pacienti jsou sledovaný, jestli se tam neobjeví něco závažného. Ale co teda, a teď se vrátím k té vakcíně, tak během asi měsíce vyšla velikánská publikace ve velmi prestižním časopise o téhle vakcíně, která přesně ukázala, jaký množství protilátek se u těch pacientů vytvoří, jaký množství buněčný imunity ty pacienti mají, což je velmi složitý jakoby měřit a nikdy to v rutinním měřítku na 1000, 10 000 pacientech nebudeme dělat. Takže nepochybně ta vakcína je účinná. To, co ukázali, tak ta účinnost tam je. A teď hodně málo. Zdá se. A oni to zase, s čím to porovnáváš? Porovnávají to s pacientama, který mají za sebou nějaký těžký průběh té choroby COVID. Tak oni vemou jejich séra a zjišťují, jaký množství těch neutralizujících protilátek tyhle pacienti mají. Porovnají to s těma vakcínama u těch zdravých pacientů. A když je to aspoň na porovnatelné úrovni, tak můžou říct, aha, tak ta naše vakcína vyvolává aspoň takovou odpověď, jako je ten těžký průběh té choroby. Takže se dá říct, že ty pacienti snad budou nějakou dobu chránění. A teď se dostáváme k tomu, jakou dobu. Ano. Protože my doteďka vlastně ty pacienti, který mají první za sebou ten těžký průběh, tak jsou kolik na tom 6 měsíců. Jasně. A už se ukazuje, že ty protilátky jim začínají klesat. Čili obecně se zdá, že ta imunita naše nebude trvat díl než rok nebo dva. A pak to můžeme znovu chytit. A možná, že to můžeme chytit. Jako chřipku každý rok. Ale je tam ještě ta druhá část té imunity, kterou my neumíme úplně běžně měřit. To je ta buněčná, ne ty protilátky, které v tom séru měříme, ale ta buněčná. A tam my nevíme, jestli ona nebude dostatečná po tom roce, protože část těch imunitních buněk zůstává v takzvaných dlouhodobých paměťových buňkách. A tahle ta paměť umožňuje u řady vakcín, typicky tetanus, jak často seš očkovaný, jednou za 10 let to bývá, teď je to možná jednou za 15 let. Jsou vakcíny, které mají dlouhodobý ten protektivní účinek a můžou nás chránit řadu let. Ale my nevíme u toho nového viru, jestli to bude rok, jestli to bude 2 roky, možná jednou za 2 roky bude muset si tu vakcínu zopakovat. Nicméně, než tady procházet těma obrovskýma lockdownama, ekonomickýma potížima, hádáním se, rozdělením společnosti, tak to mi přijde jako nechat si dát jednu vakcínu, tak jako to bylo u chřipkových vakcín celkem... Celkem bez problémů. Každopádně vysmívat se té ruské vakcíně není úplně na místě. Já se usmívám, protože si nedovedu představit, že by někde jinde k tomuhle došlo. Já jsem dokonce přemýšlel, jestli v tom Rusku nezvolili jakoby takovou tu metodu, tak my sice nevíme, jestli je to bezpečný. Ale začneme. Ale víme, že je to účinný. Nasmnogo, to se člověku nabízí hnedka. Přesně tak. Tak i kdyby nám to, ten nežádoucí účinek měl 5 lidí ze 100, ale na druhou straně máme 5 třeba mrtvých z 1000. Stojí nám to za to nebo ne? Riskneme to? Tak dobře, budeme mít 5 lidí, kteří budou mít těžký průběh,
ale neumře nám těhle pět lidí, který by normálně umřeli. Riskneme to, nebo ne? Což v normální Evropské unii nebo v Americe nemůže projít nikde. Ano, prostě to musí být tak bezpečnější. Ale na druhou stranu musím jako říct klobouk dolů, to, co minimálně oni uveřejnili za ty 3 měsíce nebo 4 měsíce, kdy tu vakcínu sledovali, tak ty data na tu účinnost jsou velmi, velmi zajímavé. Remdesivir, hodně se o něm mluví, je to hodně v médiích, všelek, je to dobrý, máme Remdesivir, budeme na tom dobře. A tam tomu obrovsky nepochybně pomohla i tak česká kauza toho prvního pacienta, který se naštěstí se ho povedlo zachránit a nepochybně k tomu ten Remdesivir přispěl. Ale asi to nebude úplně ta magic bullet, jak se tomu říká u některých těch léků. On má data na účinnost. Mm-hmm. Bohužel se nepovedlo prokázat, že by u těch pacientů došlo ke sníženému, řekněme, procentu úmrtí v signifikantním, v klinicky významném množství. Došlo ke snížení, já nevím, z 11% na 7% pacientů, kteří dostávali placebo nebo ten lék. Nicméně zkracuje to dobu té rekonvalescence, zmírňuje to průběh, ale bohužel u těch nejtěžších pacientů, u těch, kteří jsou na těch ventilačních přístrojích a na těch ECMO mašinách, tak tam se zdá, že už je pozdě. Čili je potřeba ho dávat eventuálně v těch časnějších fázích. Dostatečně včas. Hmm. Proč v různých zemích je různá smrtnost? Nebo umírá různě velký počet lidí? To je přece divná věc. Aha. Já bych to rozdělil na dvě oblasti. Jedno je to jaro. A to, co víme o půl roku později. Na jaře tím, že to do té severní Itálie vlítlo jako něco úplně nového a moc se o tom nevědělo se, jak se to šíří, jak moc je to smrtný, kdo umírá, jestli mladý, starý, koho máš chránit, tak tam si myslím, že ta smrtnost nebo úmrtnost, to smrtnost se mi moc nelíbí jako slovo, byla výrazně vyšší, bylo třeba 9-10%, protože je to obrovský číslo. Ale ono tam opravdu vlítlo, ta Itálie je jakoby populace, kde jsou výrazně starší lidi, než třeba v té Jižní Koreji, kde ta smrtnost byla pod 1%. A bylo to dané i tím, že oni to vlastně pustili do řady, ať už pečovatelských domů, nebo domovů důchodců, do rodin, že ty italské rodiny jsou velmi přátelský. A teď, když nevíš, jak to máš léčit, co s tím máš dělat, tak to je situace, kdy, když nemáš ventilátory, nemáš lůžka a máš do toho nemocných 30% zdravotníků, tak to nepřispívá k té péči o ty pacienty. Čili tam bych řekl, že to je daný tímhletím. A to, že my jsme zvládli tak bravurně, ne? Že já si myslím, že český zdravotní systém je úžasný. Mm-hmm. Na to, kolik do něj jde peněz. Já si to ale myslím taky. Já jsem velký propagátor, že jedna věc je, kde bychom chtěli, aby to bylo, taková ta imaginární zlatá poloha, ale druhá věc je, když to srovnám se zbytkem světa, tak naš zdravotní systém je vynikající. Úžasný. A to jsem po světě viděl ledacos. No, to si dovedu, i v dobrém, i špatném. To si dovedu představit. Takže s financema, který má český zdravotní systém, je úžasný. Nemůžu říct nejmenšího křivýho slova. A to, že my jsme to dokázali na jaře zvládnout, nebo lékaři, tak je daný tím, že tady je dost lůžek intenzivní péče, je tady skvělý zdravotní personál, bylo dost ventilátorů. Uzavřeli jsme samozřejmě, ten lockdown je extrémně nepříjemný z důvodu ekonomických. A tam je vždycky potřeba zvažovat. A pokud k němu musí dojít, tak vykompenzovat ty skupiny lidí, kteří jsou nejvíc postižený, od matek, pečovatelek, samostatné po obory, že, typu restaurací a cestovní kanceláře a další. A vykompenzovat to. Ale někdy opravdu to je nezbytný udělat, aby ten virus nevběhnul do těch populací, to, co se zřejmě teďka děje postupně i u nás, přestože se tomu snažíme zabránit. Mě tam vlastně napadá, že právě třeba Asie, v Jižní Indii byla děsivá epidemie viru Nipah před několika lety, takže tam vlastně ti lidi velmi rychle i přešli na naprostý respekt všech těch nařízení, nosili roušky, stranili se, takže se vlastně snížilo šíření toho viru. A teď k čemu to vztahuji? Že vlastně jedna položka je, kolik lidí zabije ta nemoc jako taková, a kolik lidí zemře proto, že se k ním nedostanou ty ventilátory, ta
klíčová péče v nejkritičtější fázi choroby, ale když hold těch kapacit není dost, když je to naplněné, tak se na každého nedostane. Mm-hmm. A zase to číslo těch zemřelých, těch mrtvých začne stoupat. Mm-hmm. Já to nejsem schopen říct. O té Itálii se tvrdilo, že tam určitě část těch pacientů zemřela z toho důvodu, ne, že by nemohla ten virus jaksi překonat, ale nedala se jim ta šance, aby ty plíce udejchaly nějaký ty 2-3 dny, tu extrémní zátěž, ten extrémní zánět, který tam byl. Ale druhá věc, a já myslel, že k tomu směřuješ, k té Asii. Samozřejmě první pacienti, který ukázali v médiích, byli extrémně obézní pacienti, kteří leželi na těch stolech. Ukazuje se, že ta obezita, body mass index, ti přidává obrovský riziko toho, že můžeš zemřít. A je možný, že ty asijské země, tam nepochybně ta obezita není takový problém, jako v Americe, kde třetina lidí bude mít body mass index zřejmě na 30, ale ono i v Čechách to nebude moc lepší. Tady bude možná čtvrtina populace, která má nadváhu nebo je obézní. Takže i tohle může přispívat k tomu, že ty pacienti možná v některých asijských zemích procházejí tím líp, jsou hubenější, nemají ty komorbidity spojené s tou obezitou typu cukrovky, typu kardiovaskulárních problémů, tak možná, že to přispívá taky. Pravda, jedna věc, nebude to dlouho, pár týdnů, co na tomto místě seděl Dan Landa a spolu jsme si povídali právě o té nutnosti dát prostor svobodě člověka, neokleštit tu svobodu příliš moc. A bylo to přesně to, že jsme spolu hledali, zda najdeme tu hranici, odkud kam je správné nechat se omezit, abych nezvyšoval riziko pro ostatní i pro sebe, a odkud kam už to zavání šikanou státu a podobně. To je jedna z věcí, co se asi taky budeme učit, rozpoznat a nalézt. Odkud kam je to osvícené, co osvícené, kompetentní lídrovství, to nemusí být nějak osvícené, to musí být jenom kompetentní lídr a tím pádem je třeba mu naslouchat a respektovat ho. A odkud kam už to pak je, že se těm politikům jako líbí, že si můžou ty lidi jako omezovat a brát. A toto riziko hrozí na celém světě. Ale druhá věc je ta, že skutečně, a teď se to ukazuje na celé zeměkouli, bez toho řízení a bez určité souhry těch lidí a bez určitého omezení nějakých pravidel a nějakých svobod se s tím prostě nevypořádáme. Že to prostě minimálně v nejvyšších letech. To je ta rovnováha tohohle toho těch opatření, které můžou uzamknout, že, tu ekonomiku a na druhou stranu jsou schopní omezit to šíření toho viru. Tak já to vidím na jaře, že spousta lidí tomu věřila, protože si říkala, tak nechceme dopadnout jako v Itálii. Pak se tady půl roku tak nic jakoby nedělo. A samozřejmě za prvé ta ostražitost opadává a za druhý ty některé kontroverzní výroky řady lidí. Někdy zcela protichůdný názory lidí, kterých si vážíme a jsou to lékaři, tak mohli přispět k tomu, že teď už bych řekl, že ta společnost to nevnímá tak, že tyhle opatření jsou potřeba, nebo že nemají smysl, a nebo že nejsou, a to je o tom, jsme mluvili, dobře komunikovaný na venek. Měl by to komunikovat někdo, kdo tomu rozumí, kdo to vysvětlí těm lidem. Což se dost často neděje a myslím si, že tam je velký prostor pro zlepšení. A to je krásně řečeno, tam je velký prostor pro zlepšení. Ať skončíme pozitivně. Může mít i taková děsivá věc, jako je světová pandemie choroby, nějaké pozitivní výsledky? Ono to tak obvykle bývá, že ty nestandardní situace vyvolají nestandardní pracovní nasazení nebo nestandardní spolupráci a najednou přichází třeba objevy nebo zrozběhnou se projekty, které by jinak nikdy nezačaly a přitom jsou dobré. Víš o nějakých objevech nebo nečekaných zjištěních, které to přináší, ten koronavirus, ta epidemie? Určitě nastala obrovská spolupráce právě třeba na tom vývoji těch vakcín. Tam nemůžeš tu vakcínu otestovat, když na ní potřebuješ 30-40 tisíc lidí v jednom státě, nebo můžeš, ale musí zrovna tam být ta pandemie jako hodně rozjetá. Ale tyhle studie probíhají v řadě zemí. Tak to může být jedna věc. Druhá věc, strašně se vyčistilo to prostředí. Já nevím, jestli jsi viděl ty závěry, mě to úplně fascinovalo. Po měsíci toho lockdownu v Číně, jak se vyčistily ty oxidy dusíku v té atmosféře, že byly ty záběry z toho vesmíru, jak to tam vypadalo. Smog se omezí výrazně. To nepochybně, zvířata se začínají vracet někam blíž. Na druhou stranu třeba v té Indii ukazovaly obrovské hordy teďka opic, který
vbíhají do měst, protože nemají díky tomu omezení cestování. Jo, jasně, ty opice, co okrádali turisty, koho... Tak v podstatě nemají část té své potravy a jako začínají trošku terorizovat některé města, protože se jim nic nedostává. Já doufám, že digitální jaksi svět se výrazně zlepší. My, když jsme měli digitální svět, když děti byly zamčený v březnu, tak ten digitální svět mě vrátil na zem. Říkal jsem si, když se jedna učitelka za týden připojila a nemusela postupně svolávat děti, aby se připojila, tak bylo úžasný. A teď za půl roku téměř každý den předmět už začíná fungovat a je vidět, že se to obrovsky posunulo. To je pravda, že ta digitální gramotnost skočila neuvěřitelným způsobem. My děláme ve Zlíně cestovatelský festival 24 let, letos 24. ročník, který jsme z dubna byli nuceni přesunout na říjen a pak v říjnu jsme ho přesunuli do virtuálního internetového prostoru. My jsme si najednou šáhli na 60 tisíc lidí, které jsme zasáhli, což v životě samozřejmě do Zlína na náš festival 60 tisíc lidí nepřijelo. A my jsme prostě prostřednictvím internetu, podle těch čísel a tam ty statistiky člověk neokecá, to je prostě graf a číslo, tak jsme oslovili 60 tisíc lidí, což je jako neuvěřitelná věc. A máš pravdu, mě by nenapadlo to přičítat jako klad toho koronaviru. Já jsem to prostě bral, že jako takový je internet. Ale v životě bych jinak normálně se do toho internetového prostoru takhle masivně nepřesunul. Takže to je jeden z mnoha těch efektů, které to přináší. Určitě, mění nás to všechny na celém světě. Vidíme, doufejme, že se nám to povede nějakým způsobem dostat zpátky, řekněme, do mantinelů, který budou přijatelný. Ale ten virus tady nepochybně bude a ta vakcína, já si myslím, že nám to povede se s ním zžívat. To, co u normálních koronavirů proběhlo za stovky, tisíce let, tak doufám, že ta vakcína nám to pomůže vyřešit během 2-3 let, ale ten virus tady bude. A je to. Marku, díky moc. Díky moc za tuto debatu, kterou jsme spolu mohli vést. Díky moc za ty informace, se kterými už se dá jakž takž pracovat. Já moc děkuji za pozvání. Bylo to velmi příjemné. Děkuji.